Lubomír ale líder sociální demokracie do voleb do Evropského parlamentu a také bývalý minister zahraničí. Dobrý den. Dobrý den, přeji. Řekněte mi, kdy skončí válka na Ukrajině? To si myslím, já patřím k těm, kteří si představují, že to může trvat velmi dlouho. To máte jako všechny ty konflikty poslední doby, Afganistán, všechno, hmm. vždycky si každý myslí, že se zvítězí a půjde se domů a... Af Afganistan trval 20 let a skončil katastrofou, takže tady se těšit tomu, že to najednou skončí. Nám se vůbec nedaří končit konflikty a ty konflikty trvají dlouho. irácko iránská válka, když si to porovnáte se všemi těmi konflikty, tak trvá 80 let. Jak, takže že... jsme jako zhruba v nějaký třetině, byste to odhadl? To je to vůbec bych si netroufal prognozovat. Já jenom říkám, že ta zkušenost je taková, že pokud konflikt se neuhasí na začátku, tak opravdu trvá až 80 let. Je to strašně nepříjemné tohle vlastně konstatovat, ale tohle je realita, takhle to bývá. Kdo ten konflikt podle vás živí víc? Je to hodně kontroverzní otázka. Je to Rusko, je to Západ, je to Ukrajina, je to Evropská unie? Ten, ten... ten základ je skutečně ten, že e, e, Rusko agresí porušilo všechny principy mezinárodního práva. A asi je důležité opakovat, že tohle není žádná legrace. To, že prostě dojde k tomu, že stát překročí hranice cizího státu a to jednoznačně Ukrajina je suverénní stát s uznanými hranicemi a se vším všudy. A ve chvíli, kdy tohle se stane, tak je to porušení principu, které ohrožují, ohrožují, nás všechny. To znamená, my jsme měli opravdu vystavenu tu kulturu tady v Evropě a všude kolem na tom, že se respektují hranice. Po těch hrozných válkách 20. století se vlastně tyhle pravidla byla hm. základ. To, že to bylo porušeno, je pro všechny nesmírně nebezpečné a nesmírně varovné. O tom vlastně není sporu. A dokonce i kdyby, i kdyby Rusko mělo nějaké důvody, jakože tvrdí, že má problémy s tím bezpečností, s tím stahujícím se prostorem no, kolem něho, tak to všechno nemůže ospravedlnit takovýto způsob. Jako co se týče Západu, tak si myslím to, že to opakují taky stále, že Celý smysl mezinárodní politiky je v tom, že musí zabránit válkám, konfliktům, zabíjení lidí. To je její smysl, proto vznikla, jako to se dá dokázat. Takže ve chvíli, kdy k té válce dojde, tak bychom si měli všichni říci, ta politika selhala. Ta mezinárodní politika tohle neměla dopustit. Protože jakmile se to děje, to je známá, známé tvrzení, že je mnohokrát opakované v různých variantách, raději tři nebo deset let jednat, než tři nebo deset dní války. A to platí i tady. Ta válka neměla být a měl se jí zabránit všemi způsoby. To, Předíte, se to... Promiňte, já jsem chtěl zrovna poznamenat, že mám pocit, je to můj pocit, že slovo diplomacie a, a mír je až skoro zprosté slovo. Já jsem vlastně teďka v posledních měsících studentům vyprávěl hodně o tom, že to, co mě přišlo jako hodně zajímavé téma, to je úpadek a, upadek a sešup diplomacie v posledních letech. Ona, ona vlastně, to je podle mě úpadek informací nejenom třeba ve Spojených státech, ale třeba v Evropě, která ji nedokázala ani vytvořit. Mm. Protože pro Evropu, jak znám, je veliký problém vytvořit společnou zahraniční a bezpečnostní politiku. V Evropě, mi by, dokonce mi připadá, že je velice nešťastné a falešné, když Ursula von der Leyen ve svém posledním s, s, poslední řeči o stavu Unie v vozovkách řekla, že Evropa a Evropská unie se stává geopolitickou mocností. To je lež. Nic takového se neděje. Právě protože Evropa není schopná vytvářet společnou zahraniční politiku, společně formulovat společné zájmy a dokonce ani nemá představitele, kteří by byli dostatečně silní, schopní, aby byli schopni reprezentovat, tak Evropa žádným takovým hráčem není. A ona vlastně byla schopna existovat v podmínkách, kdy nedošlo k tomu, co právě jsme svědky v poslední době. Ne teď, ale už v roce 2014. Teď najednou jsme narazili do zdi a zjistili jsme, že někdo může nerespektovat ta pravidla, která my jsme si mysleli, že tu jsou pevná. V té chvíli vlastně byla. Evropa konfrontována s tím, že to rozvíjení té tzv. soft power je málo v tom současném světě a že ona najednou, pokud je konfrontována se silou, tak na to nedokáže odpovědět. Vy jste popsal tak, jak vy vidíte tu evropskou diplomaci, respektive to, jakým způsobem Evropa dělá svoji společnou nějakou zahraniční politiku, která má toho jednotného představitele, jak už nás učili kdysi na vysoké škole. Včera byl tady hostem porady ECHA bývalý prezident Václav Klaus, a ten, teď navážu na Českou zahraniční politiku, ten říkal, že česká zahraniční politika neexistuje a nikdy neexistovala, že je to pouze poklonkování západu nebo východu e, a jen výkřiky. Souhlasíte s tím? No, já bych souhlasil s tím, že nikdy nic neexistovalo jako zahraniční politika, ale to, že v současné době podle mě nemáme zahraniční politiku v tom správném slova smyslu, to si myslím v podstatě taky. Mně připadá, že zahraniční politika to je něco jiného, než to, že minister čte papíry, které mu úředníci předloží. Jako to je, zahraniční politika je, že vytváříte aliance, že si vytváříte vazby a že skutečně děláte aktivně nějakou politiku. a, že se snažíte, a že se snažíte třeba i jednat s těmi, se kterými byste jednat normálně nechtěli, protože zahraniční politika je právě v tom, že vy se snažíte předejít, předejít katastrofám, předejít neštěstí. Takže pro mě česká... sebe sebevědomá česká zahraniční politika by měla třeba usilovat o dialog s Ruskem? To si myslím, že je v současné době asi dost obtížné, ale mně připadá, že Ona ve skutečnosti si uřezávala vztahy tam, kde se o to pokoušet jinde měla, nemyslím zrovna v Rusku, ale že se o to nepokoušela ani tam, kde se o to všichni snaží. Takže to zjednodušování si světa na to, že se vyhlásím za nositele určitých hodnot a kdo tyto hodnoty nemá, tak s tím se bavit nebudu. To je, to je vlastně rezignace na ten smysl zahraniční politiky, který je předcházet konfliktům. Já si prostě nemůžu vybrávit vyrábět přátelé nebo vytvářet si je jenom, bavit se jenom s těmi, kteří mi vyhovují. Ten současný svět je zmítá Několika krizemi a jestli chceme s těmi krizemi něco dělat, tak musíme hledat spojence i tam, kde zrovna nejsou úplně nám super vyhovující režimy, kde nejsou pro nás jakoby partneři, kteří by se nám zrovna zamlouvali. Politika je, že vstupujete tam, kde ani jiný nechce, protože já jsem za své, ve své době, kdy jsem dělal na ministerstvu ministerstv zahraničí, tak jsem musel jednat s lidmi, které hledal Interpol, abych řekl, že prostě, prostě šlo o záchranu českých občanů, šlo o to, že jste musel hájit té země v podmínkách, kde a musel jste přistupovat na kompromisy kvůli tomu, že šlo hmm. o, o, o zajímité to, tohoto státu. A tohle je zahraniční politika. Politika. Ne, že se stýkáte s přáteli, ale že se to dokonce stýkáte i s těmi, za kterými by za normálních okolností jste je nevyhledávali. A tohle platí. A ve chvíli, kdy máte války, tak představa, že budeme se zavírat do sebe, že budeme budovat pevnosti, ve kterých se zabetonujeme, to je, jak je známo z historie velice nefungující strategie, protože každé bariéry se nakonec zprovalí. Takže mě... A promiňte, to poklonkování západu, tu západu, tu východu, to, co říká, to, o čem mluví Václav Klaus? Václav Klaus podle mě používá v tomto příliš silných, silných názorů. Tady, tady, my máme své spojence přece, přirozené spojence. A na tom podle mě byla určitá zhoda, že jsme vstoupili do Evropské unie, že jsme vstoupili do Severoatlantické aliance. O to jsme opřeli svou bezpečnost a dokonce to po značnou fungovalo. Ale jiná věc je, že celý ten západ se dneska odstl v jakési zvláštní samotě. Že my máme 40 zemí, které uvalují sankce na Ukrajinu, ale je tady 120 zemí, které to s námi nezdílí. Jako to znamená. Hmm. A dokonce ten náš příběh, který my vyprávíme o tom postkoloniálním Rusku, které se snaží zadusit Ukrajinu nebo udělat z ní svůj satelit, tak ten bohužel nebyl ten nejúspěšnější. Já se obávám, že ten příběh, který vyprávěl Rusko těm ostatním, o tom, že naopak tohle jsou bývalé postkoloniální země, jako Francie, Holandsko, Británie, se kterými nyní on se, Rusko se utkává a sub utkává se s tím starým koloniálním západem, tak tohle v celé řadě zemí od Afriky po Azii mělo větší ohlas. Protože to eh... Rusko, Rusko, promiňte, že vám skáču do řeči, Rusko je podle vás důvěryhodnější ve vyprávění, co jsou jeho zájmy a legitimizace těch jeho zájmů ano, než Evropa a Západ? Já si myslím, že tohle je evidentní a že to něco, co tady v Česku moc nevnímáme. Ten ruský, ruský narrativ, jak se dneska říká, to, to ruské vyprávění skutečně bylo do značné míry úspěšné. Jako rusové, ať se nám to líbí nebo ne, ať je to pro nás sebe nepříjemnější, skutečně dokázali tohle prosadit v celé řadě zemí světa. Jako to, že obstáli vůči našim sankcím, to, že dokázali udržet tu ekonomiku, netvrdím, že je do budoucna v ideálním stavu, ale přece jenom, vlastně, když si vezmete, co se vyhlašovalo na začátku, že máme vůči ním atomovou zbraň, že jim zmrazíme jejich rezervy, že je vlastně ekonomicky položíme, že to nemohou vydržet, no co se stalo? Rusko dneska zvýšilo obchod s celou řadou zemí kolem sebe, od Indie, Kyrgyzstánu, Kazachstánu, Turecka a dalších. A oni jim dneska dodávají vlastně zboží. Rozumím. Ale ten západ selhal i v jiným způsobem. Četl jsem teďka velmi zajímavou studii, která ukazovala, že ty kritické komponenty, které dávají do svých zbraních, ze 40% jsou jejich prostředníky, dodavateli a zástupci. Západní společnosti, západní právní společnosti a západní formy. Ze 40% tady na západě my sami pomáháme Rusům přes tyto země získat kritické komponenty do zbraní, takže díky tomu mohou Rusové válčit. Takže, jak vidíte, ten západ nejenom, že nedokázal na svou stranu. Rusové válčí tady kvůli díky Evropě. Částečně. No, nejenom, že získal na svou stranu do značné míry ty ostatní, kteří sdílejí ten antikolonialistický sentiment džem, včerejším koloniálním říším, ale dokázal dokonce spolupracovat a dnes v této chvíli spolupracuje s celou řadou těch, kteří mu pomáhají i tady v Evropě samotné, aby se dostali k tomu, co potřebují do svých zbraní. Hmm. To je, to je, v, v, tom je, v tom je vidět, že ta snaha Evropy izolovat Rusko, jako prosadit se jako nositel určitých pravidel, které budou všichni respektovat a ostatně s námi sdílet, se není populární, není vnímána no. jako někdo, s kým se ostatní chtějí spojovat. Takže tady podle mě byla velká rola české zahraniční politiky, protože ve chvíli, kdy se chtěl někdo postavit k Ukrajině a vystupovat za ní, tak se ukazuje, že to vůbec nebylo ideální, když to byly ty bývalé koloniální země. Tady mohla být daleko větší role zemí, jako je právě Česká republika, jo, protože to je země, která nemá koloniální minulost a která v argumentaci mohla být daleko přesvědčivější v těm zemím třetího světa, ať je to ta Afrika nebo Azie. Ale vy jste viděli třeba Lavrova, jak jezdí úspěšně po Africe, že vy jste viděl turné ruských politiků, kteří poměrně opravdu úspěšně dokázali vysvětlovat své postoje, zatímco to by byla opravdu česká zahraniční politika. Kdybychom byli schopni. Jako na druhou stranu, ale tak my tam jako přinášíme nějaký, nějaké hodnoty, nějaký jako způsob, jakým žijeme tady, tak se to snažíme asi jako přenést tam. Jako, e, klademe velký důraz, akcent na lidská práva. To asi Rusko a Čína v Africe nevypráví. Já nevím, jestli si budeme schopni a možná, že si budeme moci dovolit mluvit o lidských právech po tom, co se dneska odehrává kolem nás. Protože vím si třeba, co se děje na středním východě, co se děje v Gaze. Mm. A četl jsem texty, hmm. uveřejňované nejenom v Ázii, ale třeba také v Evropě. Ja, Rozhodně tak... došlo k takovému rozpadu naší politiky lidských práv ve chvíli, kdy dokážeme akceptovat, že tam je mrtvých 30 tisíc lidí hmm. a 11 tisíc dětí. Jako, že se, že se tak, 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 tak otevřeně se všude mluví o našich double standardech, že si neumím představit, jak budeme zítra mluvit o politice lidských práv. Skoro bych řekl, že česká zahraniční politika lidských práv je v troskách. Kdo to nevidí, tak ať se rozhledne po světě. Řekněte mi ještě jeden výrok Václava Klauze, který e, jako přinesl takové pozdvižení, kdy Václav Klaus mluvil v tom rozhovoru o českém mindráku s událostí z roku 68. Doslova říká, že ten konflikt zatemňuje uvažování a Češi za mindrákování, že se nevzpouzeli v roce 1968, jsou teď největšími podporovateli Ukrajiny i že to teď těm Rusům nandají za nás. Já to pokladám za zjednodušené tady tohle vylíčení pana bývalého prezidenta Klauze, protože... Mně připadá, že. Jako, my to můžeme vidět takhle z toho zlého hlediska, že je to mindrák. na, na druhé straně, to, že Česko má určitou zkušenost no historickou, s tím, že my jsme na tohle nerespektování pra, pravidel a hranic těžce dopláceli, to je přece něco, co nám nemůže nikdo vzít. Vy nemůžete jako Čech říci, je to jedno, že tam někde se překračují hranice, protože si snadno představíte, že to zítra mohou být vaše hranice, které zítra někdo překročí. A já, já bych tady. Panu Klausovi odpověděl, že mě se vždycky líbila kniha Tomáše Garika Masaryka Rusko a Evropa která byla původně napsaná v Němčině a vlastně byla ve světě velice úspěšná. Já jsem byl překvapený, když jsem, já jsem seděl vedle Karla Bilta, jsem se dával švédského ministra mm. zahraničí a já jsem byl překvapený, že on tu knihu z té německé verze velmi dobře znal a velice se jí cenil. To na mě udělalo velký dojem. Dneska kodej tady čte u nás v Česku. A to je možná jedno z nejpozoruhodnějších prací Masarykových, ve které, když to velmi zjednoduším, říká Masaryk, že On se velice zajímal o Rusko, že vlastně byl jeho znalec, tahle jeho kniha se možná stala světově nejznámější a přitom on říká, ve chvíli, kdy se ale jakkoliv máme zájem o Rusko a můžeme mu rozumět možná, je, je, v tom Rusku něco, co je strašně nebezpečné. On mluvil o té neúctě k člověku, on mluvil o tom, že když byl v Moskvě během revoluce, tak si všiml, že tam nosili vozíky, tam vozili a v něm byli naskladaní mrtví lidé, ale oni byli naskladaní hlavou dolů jako špálky. Říkal, to je strašný, Strašný obraz, nedovolil si představit, že bych to viděl někde jinde. Tohle je strašné, jako kdyby jak málo znamená lidský život. A on říkal, v Rusku je strašně nebezpečná tendence, které on ji nazýval samoděržavý. Jako, A když se tahle tendence objeví, tak je naše povinnost na tohle odpovědět. No a tak právě toho... myslím si, že právě Česko je v té první linii těch spolu třeba s Polskem a pobladskými republikami, které na to právě odpovídají. Ale já si, myslím, jako posledem, já si ale myslím, že jde, jde mi o ten výrok, jestli je to skutečně jako cítíte, že to je jako český Mindrák to je strašně zjednodušené, to není jenom mindrák. My nejsme jenom, rozumíte, my nejsme jenom stát. Ano, asi máme své problémy a své ty, to je prožda. Ale to není přece celá pravda o Česku. To není celá pravda o tom, proč dneska tady lidé říkají, tohle je nebezpečné. To, to, bych strašně zhazoval vlastně tu českou zkušenost. Já ji beru vážně. Rozumíte, my jsme měli zkušenost, kdy podobně nám tady vtrhli Němci v roce 1939, 15. března, a e, protože chtěli se zastat německy mluvícího obyvatelstva údajně, tak tady museli a obsadit celou zemi. Teď my máme zkušenost z roku 1968, kdy jsme také měli pocit, že si chceme stavět vlastní dům jako po svém a najednou jsme zjistili, že nemůžeme. My s tímhle překračováním hranic máme špatnou zkušenost. Takže vlastně, když se to znovu děje, tak snad si myslím, to jsou i docela poctivé pohnutky těch lidí, když řeknou, tohle ne, tohle známe, tohle je nebezpečné. A já teda to říkám ještě hlouběji, když jde o ten vztah k Rusku, tak já jsem byl také ten, kdy vždycky, který ctil ruskou kulturu z různých důvodů a byla to pro mě nesmírně zajímavá země. Ale jak říká Masaryk, ve chvíli, kdy se objeví tady tenhle z Ruska, tahle, jak on tomu říká, samodržavná tradice, tahle, tahle tradice uzurpátorská, tahle tradice, ve které se prostě ty ostatní země z ní dělají satelity, což my jsme zažili, tak přece to Česko se musí ozvat. Nějakým způsobem se to reagovat musí. To, to, jsme, to, jsme, rozumíte? to jsme, právě zkušenosti a historii, kterou máme. Jinak by to znamenalo, že jsme ji úplně zapomněli. To není divné, že my tohle Česko říkáme. A, takže mně připadá, že tohle říci, že je jenom mindrák, to je strašné zjednodušení. Možná u někoho to je určitý mindrák, jako to se nedá vyloučit, jo? že vlastně teďka má možnost křičet, teďka má možnost jak, jako být silný. To, to jo, ale to nevyjadřuje přece celou tu realitu. Řekněte mi, právě dostaneme se k té realitě. Bylo to na té pařížské schůzce, která proběhla nedávno, kdy Petr Fiala, český premiér, informoval o tom, že Česko stojí v popředí jakéhosi plánu na dodávky právě dělostřelecké munice Ukrajině, tak aby se mohla efektivně dobře bránit. Spolu s Českem jsou tam i další země. Petr Fial mluvil snad o 15 zemích, na naposledy Nizozemsko přislíbilo. To ale tedy vypadá, že nějaký český společný postoj prostě je, jako se, je nějaká sebevědomá zahraniční politika přece. Ale možná asi nemusí někdo souhlasit s tím, že dodávky zbraní je ta jako sebevědomá pozice. Ale teď myslím to, že nějaký jednotný plán česká diplomacie, potažmo tato vláda má přece. Tak e ta situace přece tak, nikdo si nemůže dovolit spochybnit to, že Ukrajina má právo se bránit, protože byla napadena ano. a Ukrajina kuz jeho území, a přece nikdo nemůže spochybnit to, že my máme právo jí pomáhat. To snad taky platí. A dokonce, když jsme řekli Ukrajině, že jí budeme pomáhat, dokonce jsme jí řekli, že jí budeme pomáhat tak dlouho, jak to bude třeba, tak není dneska úplně jednoduché se dívat na situaci, kdy. Zelenský teďka v té Paříži řekl takovou věc, on řekl, vy jste nám slíbili dodat milion sto tisíc granátů do března, dodali jste třetinu, 300 tisíc, on řekl třetinu pouze dokonce, ani ne, jak mi říkal, on řekl, pouze třetinu jste dodali. A asi není sporu o tom, že ten důvod toho, proč v současné době ukra ukrajinská armáda de facto je vytlačována tou ruskou, a ta situace je dokonce velmi vážná, protože náš generál Šedivý říká, že pokud nedojde k doplnění vojáků na ukrajinské straně, pokud nebude úspěšná ta mobilizace, což teda je teď velmi komplikovaná debata ve Vrchovné no radě. Je velmi Takže jestli tohle se nepovede, tak předpokládá, že ukrajinská fronta se začne hroutit v průběhu jara. Jako a může, co pak? Pak dojde u Rusko až na Dněpru? takže ta situace je přece nesmírně nesmírně vážná. Takže to, že vlastně my se snažíme napravit to, čemu se těžko čelí, že jsme slíbili něco, že jsme to nedokázali dodat, že ta Ukrajina bez pochyby spolehala na to, co jsme slibovali, že jsme povlávali určitá očekávání, tohle vám budeme schopni dodat, tak to je něco, co musí trápit každého, kdo řekl Ukrajině, my vás podržíme. že Evropa podrazila Ukrajinu, částečně. No, ne, ne, nemyslím, že podrazila, protože já si nemyslím, že by ona to nechtěla dodat, ono se pouze ukázalo, že toho není schopná. To, co si myslím, že je tragičtější, je případ Spojených států amerických, kteréž máme už ten velmi nedobrý příklad případu Afganistánu, kdy... Tam já jsem četl ty články v New York Times, když no, psali... Myslíte a... tak, že jako Spojeným státům se prostě nechce do plného konfliktu s Ruskem? To určitě ne, ale to se nechce ani <coughs> Evropě. Já myslím spíš <coughs> to, že Spojené státy 20 let, že jsme budovali Afganistán a pak jednoho dne z Amerika uzavřela tajnou smlouvu s Talibánem a odešli jsme tak, že jsme, takže jsme nestíhali utíkat a skoro jsme se nestíhali po runway jako dost rychle zbalit. Takže to bylo úplně potupné. Ale hlavně jsem četl potom ty články v New York Times, kde psali Afgánci, zradili jste nás, nechali nás, jste Pojďte se, jak dneska vypadá Afganistán. Všimněte si, že my celou dobu o něčem mluvíme, pak to úplně zmizí a nikoho nezajímá, co se tam děje. Takže no, ty lidi to tam jako zajímá nás to taková, nás to nezajímá, a nás to nezajímá, ale, ale to nezajímá. tam zůstává nějaká no, zůstá ale... podivná pachu. Jako Takže my jsme také tam vyvolávali určitá <coughs> očekávání, která jsme potom nejenom, že nenaplnili, ale dokonce jsme to raději úplně vytěsnili. <coughs> Já si myslím, že byste byl překvapen, kdybyste se bavil s Ukrajinci, že oni tohle dobře ví. Oni dokonce jsou vědomi, dokonce si měli někdy pocit, že jsou. Vědomí, že tohle může nastat. A to, co se děje v americkém kongresu, jako sice Joe Biden může dneska křičet, že to je zrada a podobně, ale výsledek je ten, že to je podobné. Taky je vlastně nechávají ve štychu. To já tomu rozumím, promiňte, je, ale ještě to zase k k Ukrajině. Je to dáno tím, že americká veřejnost za stolik moc o Ukrajinu nestojí. Že? Pro americkou veřejnost to není tý, téma, velké téma, protože to není něco, co by bezposledně jejich životy ovlivňovalo. Oni, tak jak my to vnímáme tady v Evropě, co znamená to překračování hmm. hranic pro Ameriku tam za oceánem toto tolik neznamená. to je velmi vzdálené téma, ale jako pojďme se vrátit na Ukrajinu. Vy jste zmínil pro ně jako naprosto klíčovou mobilizaci plus dodávky jako zbraní. Zároveň sám víte, že jsou tisíce, desetitisíce Ukrajinců, kteří prostě utekli z té země a žijí dnes na území Evropy. jak, jak tuto situaci vyřešit vlastně? Protože ta Ukrajina, myslím, že potřebuje nějakých půl milionu lidí, nebo mužů ve zbrani, no, no to... a zároveň desítky, možná stovky tisíc e, Ukrajinců žijí, e, jsou roztroušeny po Evropě. Tak jestli nějakým způsobem Evropa se má do toho sama víc zapojit, anebo vyzvat, prostě nejdřív konsolidujte vlastní síly a potom my vás nějakým způsobem podpoříme. To, to si myslím asi takhle nejde a hlavně si myslím, že tady to nemá moc řešení, protože jestli teda nějakých 650 tisíc Ukrajinců je za hranicemi, tak se obávám, že minister Kuleba je nedostane zpátky, protože řada z nich, řekněme si to na rovinu, se vykoupila dvěma tisíci dolary, aby se dostala ven a dneska nebude se vracet. Já sám jsem mluvil s Ukrajincem, který mi říkal, že mladým, který mi říkal, já jsem původně strašně chtěl, zajímal jsem se to, volal jsem tam, chtěl jsem na frontu, když to začalo. Dneska mám mrtvých jedenáct kamarádů. A vím, že když tam půjdu zpátky, tak je to skoro jistá smrt. Takže dneska už je to těžké, já už tam nepůjdu. Takže vlastně to není jenom žádná, to, to není jenom nějaká obyčejná zbabělost, nebo, nebo a ne, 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 všichni se vykupovali těmi dvěma tisíci dolary, že k to ty ale jako představa, že by dneska je stáhli zpátky, je nereálná. A dobře jste řekl, že tohle je jedna ze zásadních věcí. První věc je třeba ta munice, protože víme, že dělostřelectvo se stalo klíčové. 70% zraněných mm. mrtvých je právě dělostřelectvem v téhle válce. A Rusové pálí 4,5 milionu vyrábějí 4,5 milionu střel za rok a vypálí jich 20 tisíc za den. Takže když si vezmete těch našich 800, 600, 800 tisíc, o kterých mluvíme, tak to, když si vezmete ruskou střelbu, tak to vypálí za 40 dní tu naši dodávku. Tím neříkám, že to je, jenom, jenom no pořád že... pořád to jako, chápu ten ale, poměr, ano, ano, ale, ale, nebo ale, respektive nepoměr. Ano, ale, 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 ale že, že, pořád to neřeší, tu převahu to neřeší, ale samozřejmě je to aspoň doplnění toho, co jsme nedodali. Je to snaha aspoň, jako kdyby ten slip. za podmínek ale, které nejsou jasné. Já si myslím, že na tahle dodávce se pracuje už velmi dlouho. To není tak, že to vzniklo včera. Takže s celou řadou zemí, pravděpodobně mluví se Indonésie, Maroko a další. A je, dlouho to bylo odmítáno, že o Francii a podobnými, protože se nechtělo nakupovat něco, co bychom měli vyrobit tady. Teď se ukáže, že to vyrobit nejsme schopni. Teď je otázka, jak se to bude platit, protože mě pořád není jasné, jakým způsobem sají dohromady ty prostředky, protože to má být víc než 35 miliard. Nevím, jaký je podíl České republiky, protože o tom se nemluví. Takže tohle je ještě docela složité, jak tohle se dokáže zvládnout, ale rozumím tomu, že se dá těžko dívat na to, když Ukrajinci ustupují, protože nemají čím střílet. Opakuji, to první věc je munice a druhá Věc je ty lidi. To je prostě marné. Rusko je čtyřikrát větší a ukazuje se, že ta představa, že za nás budou Ukrajinci umírat, je prostě chybná v tom, že jich skutečně není dost na to, aby to vybojovali. A taky není takový jednoduché jim dodávat zbraně, které by plnili to, co chceme, protože ta směs zbraní, které jim dodáváme, které často ani nebyly vždycky moderní, ta vlastně dát tohle dohromady a s tím bojovat, to také není nic jednoduchého. Řekněte mi ještě jednu věc, poslední věc k tomuto, Jakém, jakým způsobem se to promítá do české domácí politiky, respektive jakým způsobem celý ten rusko-ukrajinský konflikt ovlivňuje třeba připravenost Česka na nějaký možný konflikt s Ruskem, o kterém mluví třeba náčelník generálního štábu Karel Řehka, ten mimo jiné problesk zmínil i, a bylo to taková rozbuška, kdy Česko by mělo nějakým způsobem víc myslet na to, mít nějaké jako lidské zdroje, zálohy, mluví se o dobrovolné, tu se zmíní i povinná vojenská služba nebo povinná nějaká služba. Jak, jak vy to vnímáte? Je to něco, co by Česko mít mělo z hlediska lidských zdrojů nějaký, nějakou větší participaci? Tak já si myslím, že když vy řeknete, že budete pomáhat Ukrajině, a že to, budete dělat, do, že to budete dělat, dokud bude potřebovat, tak na sebe berete obrovský závazek. Teď, dovná, no. tak, jak to řekl Macron ještě velmi vyzývavě, když řekl, budeme pomáhat tak dlouho, jak to bude třeba a co bude třeba, tak to si myslím, že je opravdu závazek, který není tak jedný. A myslím, že do, docela lehkomyslně tohle Macron slibuje, protože zrovna Francie je země, která toho moc nedodala. No, ale, ale zároveň Macron mluví o tom, že, nebo respektive nevyloučil, že by se mohla objevit noha vojáka evropského na Ukrajině. To je přece jako velmi, velmi závažné jako tvrzení. Já se na tohle dívám poměrně velmi skepticky, proč to Macron řekl. Víte, problém Evropy je, že se nacházíme před volbami. A Macron má nízké preference, představuji ho dramaticky, hmm. jak, jak Melanchon, tak Marine Le Pen, tak dokonce i republikáni, všichni. Takže a tady je ta stará Macronova ambice stát v čele Evropy, ukazovat, že je lídrem. A já mám teda hodně silný pocit, že tento jeho překvapivý a překvapivě razantní výrok je dán především tím, že chtěl ukázat, chtěl ukázat, že tady v zahraniční politice se významnou roli. A já tomu strašně nevěřím, protože, jako rozumíte, když dodali Němci 17, dodali zbraní za 17,7 miliardy euro a Francie za 600-700 milionů, tak na tomhle roli vidíte to, tu sílu toho angažmá Francie. A čas od času to vždycky Macron vyváží nějakým takovýmto silným výrokem. Jeden je to výrok, Rozumím. že Evropská, že Rusko, Ukrajina musí být v Evropské unii. Rozumíte, Nik, nikdo vám nemůže dát, co je vám mohou slíbit, a nyní řekne, že on by se dokonce nebránil ani tomu poslat tam vojáky. Dneska to francouzská diplomacie vysvětluje tím, že tím chtěli jenom říci, přece víme, že tam určití vojáci dneska jsou, specialisté a podobně, tak jsme to chtěli, jako no, že to nemá být. Takže tak, to ne... zlehčují, ale ve skutečnosti podle mě to byla pouze potřeba upoutat pozornost na to, že on stojí v čele a dokáže si dokonce si dovede i tohle představit. A nějaká, Ale promiňte. vážně to nemyslel, protože dokonce i ve Francii za to sklidil takovou kritiku, že je vidět, že za sebou nemá nikoho. Ne, uh, promiňte, když se vrátím do Česka. Nějaká forma té služby v armádě, uh, dokážete si to představit? Když to byl Pavel Žáček, říkal třeba o tom, že na to by uvítalo takovou věc uh, uh, v rámci Česka. Já nevím, co to je za debata, která se tady rozvinula. Možná já myslím, taky ne, já ji jako, jako, ano, já, já vás za to ani ne, ne, nevidím. Jako, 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 já, já jenom říkám, mně připadá, že všichni, kdo to povídají, tak nějak neví, o čem mluví. Protože v roce 2002 my jsme přijali zákon, který se jmenoval koncepce výstavby profesionální armády České republiky a mobilizace ozbrojených sil. To znamená, ten celý název byl a mobilizace ozbrojených no. sil. A součástí toho byla představa, že nejenom, že budeme mít profesionální armádu, ale zároveň se vytvoří podmínky a způsob, jak rozvinout mobilizaci v případě potřeby. Jako, a to mělo být součástí přípravy na obranu této země. Zachovala se braná povinnost, zachovalo se dokonce to, že každý občan je zodpovědný za obranu státu. Jenomže problém je v tom, ano, v roce 2005 se ještě přijala koncepce mobilizace, takže to nebyla jenom profesionální armáda, to byla zároveň koncepce mobilizace, která byla součástí toho, protože se vědělo, že kdyby Takže se... Takže v podstatě něco... je to úplně bezpředmětná debata, protože Absolutně. de facto. Absolutně, jenom že vtip je de facto tom... je to, ne, to, je to jenom... o tom, že my jsme vlastně všichni odvedeni. No, ne, ne, odvod je možný. V To je tam definované, z jakých možností se provádí odvody. Já mám vědění, že si to nikdo nepřečetl, nebo že nikdo to nikdo nechápe, co to vlastně bylo, co se v roce 2002 stalo. Podívejte se, tehdy se proč se tehdy nerozvinula, proč se nepracoval na té přípravě mobilizace, to bylo proto, že vznikl Afganistán, Irák, Afganistán a že celá armáda, včetně pana a paní Černochové, začaly tvrdit, že naše armáda má být expediční armáda a všechno budeme věnovat misím. My jsme 55, ještě víc procent našeho rozpočtu na obranu věnovali jenom na mise, na zakupování věcí, které jsme potom všechny v Afganistánu nechali. Tohle Poláci nikdy nepřipustili. Poláci i v té době dávali 80% výdajů na obranu na obranu polského teritoria. Takže my jsme vlastně přestali realizovat tu významnou část té nové koncepce výstavby profesionální armády a mobilizace České republiky. My jsme tu druhou část přestali realizovat, protože jsme si řekli, že budeme jenom expediční sbory. Na obranu teritoria tu jsme nechali plavat. Jako, a to je to, proč dneska najednou oni zjišťují, že tady vlastně vůbec nejsme připraveni pro situaci, kdyby bylo třeba bránit teritorium. Jako ti stejní lidé, kteří se podíleli na té totální organizaci České armády, dneska říkají, že nám to prostě nese teď my nemáme lidi, jako, ale to není největší chyba, které se dopouští. No ta, dobře, ale ne. tak se to snaží jako napravit, ne? Přece nějakým způsobem. Ale jak se to snaží napravit? Tady není třeba mluvit o povinné vojenské službě. Tady stačí dodržet to, co bylo tehdy v tom, v tom, co se napsalo v roce 2002 a potom v roce 2005. Jako, tady se mají vytvářet podmínky pro to, aby ta země byla, jak byly by narůstaly hrozby a přibývalo jich, aby byla, aby byla vybavená výstrojí, výzbrojí, aby prováděla výcvik, aby připravovala na to, že je schopna volat lidi podle rozsahu a podle potřeby, když je třeba bránit vlast. Jako akorát, že tohle se celou dobu nedělá, protože během ten naše budování těch expertů se na to úplně zapomnělo. Jsou to podle mě obrovské investice, dokonce ještě větší, než jsme dali na F-35, a ty jsou prostě zanedbané. A proto najednou je tady tenhle problém. A připadá mi legrační, že ti lidé, kteří vlastně způsobili to, že jsme úplně zanedbali ochranu teritoria České republiky, což byl mimochodem úkol, který nám na to dávalo vždycky, tak ti stejní lidé dneska říkají, no my nemáme nic, my nemáme lidi, my budeme muset udělat povinnou vojenskou službu. Není třeba, stačí se vrátit k tomu, co se mělo dělat. A ty peníze, co se měli, se dneska budou dávat do F-35, 15 miliard záloha jako tento rok do Ameriky na něco, co tady bude za 11 let, tak ty se měli dávat právě na tohle. Budování infrastruktury, budování výstroje, výzbroje, Výcviku, a, a postup, který se má gradovat podle toho, když ta hrozba no. roste. Jsou to obrovské prostředky, je to obrovská práce. To to, co mají dneska no finové. To, co obdivujeme no. ve Finsku, Švédsku, to jsme měli budovat i u nás, jenomže jsme to nedělali, protože jsme to úplně nechali plavat. Takže a v tuhle chvíli jako straší, tedy nějakou tou vojenskou službu. Já si myslím, že já mám někdy pocit, že problém je, že oni tomu vůbec nerozumí, to, co mají. Jako já se strašně obávám, že paní Černochová ani nečetla koncepci výstavby armády České republiky, která byla v prosinci předložena. Když se jí na to ptali, tak řekla, to není moje věc, to až vysvětlují vojáci, což je naprosté nedorozumění. Ona nese politickou odpovědnost za tu koncepci. Ona má vědět, co v ní je a proč je taková, jaká je. A ona se by měla zodpovídat z toho, že v té koncepci jsou podle mě neuvěřitelné věci. Tam, když se podíváte, tak když se vemete nákupy dělostřelectva, nákupy tanků, tak se všechny odsouvají. Jako nákupy minometů se odsouvají o 10 let až na rok 35. My nemáme dneska dostatečnou protizdušnou obranu. Tam jsme měli nakupovat dalekonosné, nadkonosné, na drony a podobně. Všechno tohle se odsouvá. Uvědomte si, ono se to odsouvá o 12 let. Když si vezmete nákupy tanků, ty se tam odsouvají z 2006 2000 až, na rok, až na rok 2030. To znamená, a když se podíváte, proč to tak je, tak je to proto, že 60% investic, Jde do F-35. To znamená, tato investice, tak jak jsme se toho obávali, dneska brzdí a posouvá celou modernizaci České armády. Přičemž, jestli někdo chce mluvit o tom, co pro nás vyplývá z hlediska našeho členství v NATO, tak já to neustále opakuju, protože jsem byl u toho, když nám to Stoltenberg řekl. Vaše role je budovat těžkou brigádu. Chceme po vás těžkou brigádu, abychom vystužili východní křídlo aliance. Když se podíváte na koncepci výstavby armády, tak tato těžká brigáda se odsouvá, Pravděpodobně kvůli tomu, že všechny peníze dáváme na F35. A F35 ty vám leží hodně v žaludku. Jako... Protože to pokladám za tragické rozhodnutí. Uvědomte si, že v této chvíli my v této zemi za tento rok posíláme jako zálohu do Spojených států 15 miliard. Jenom tak. Hmm a budeme platit prostě něco, co uvidíme Bůh kdy. A ty dodávky F-35 se už dneska spožďují. Jako, ty přece ten letoun je nesmírně sofistikovaný, komplikovaný. A no, právě my proto ta armáda jako, uh, argumentuje, že takový letoun prostě potřebuje. Myslím, že to je ten nikde pátá nebyla, generace. Nikde, ne, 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 ne. Pátá generace je pouze marketingový uh, termín, který začali používat američané, který se jim po určitou dobu bude hodit, než přijde něco jiného. Jako, a nebude se nám hodit. Nikde neproběhla debata <coughs> o tom, že nám nestačí gripeny. Ty jsme využívali jenom z 40-50%. Nikde neproběhla debata o tom, že potřebujeme útočný letoun, který bude nosit jaderné zbraně. Jako my jsme potřebovali letectvo na ochranu teritoria České republiky. Letoun F-35 vůbec není ideální letoun pro ochranu ani pro protivzdušnou obranu, není ideální pro podporu pozemního vojska, není ideální ani pro vzdušné Ačište, souboje. Ale, když se něco takového přece pořizuje, tak na to jsou různé analýzy. Předpokládám, že armáda, jak ministerstvo obrany, tak generální štáb přece museli zodpovědně projít veškeré všechny varianty, které... A teď se nic takového nestalo, když se žádná taková ani odborná debata neproběhla. Víte, jak zdůvodnila paní Černochová tento nákup? Ta řekla, vojáci to chtějí, tak ať to mají. Jako ona to koupila. Dobř, to, dobře, možná je to příliš jako lapidárně řečeno. No to ale, je strašné, to není lapidárně, Počkejte, strašné. Ale když se zeptám, se armáda ne, já asi to jako vzeti, definuje nějakým způsobem, když, když, co potřebuje pro své potřeby. Možná to paní ministr řekla nějak nešťastně, pak když to takhle jako ale vaši interpretaci. Ale takhle nemůžou leci definovat, co chtějí. Když se zeptám tankistů, co, co, chtějí, tak řeknou, že chcou izraelské tanky, protože jsou nejlepší. Rozumíte, když se zeptám dneska železničářů v Česku, co chtějí, tak řeknou, že jsou TGV, takhle se přece nedá nakupovat. Já nemůžu se zeptat letců, co chtějí. Já prostě musím budovat letectvo podle potřeb armády jako celku. Jako tohle... no, tak jsem to jako myslel. To zase jako ne nemyslel jsem to tak, že někdo se zeptal pilota Gripenu, hele, chtěl by si lepší stroj a on řekne 35, tak super. Jo? Ty Já je si taky myslím, super, že nákup, nákup, nákup F-35 byl naprosto ideologické rozhodnutí, ve kterém o reálné parametry vlastně vůbec nešlo. A o co šlo? Podle mě to bylo rozhodnutí. Je to, je, možná, poda, možná to je podobné jako u radaru. Prostě myslelo se, že řešení bezpečnosti České republiky je, že zaplatíme půl bilionu američanům a budeme mít tím pádem jistotu. Tenhle způsob uvažování jsem vždycky pokládal za vadný, protože jsem říkal, my máme budovat v této zemi teritoriální obranu podle přirozených potřeb této země a dokonce i to, co po nás aliance chtěla, tak bylo to, co vám říkám, budování těžké brigády a ty tanky, obrněné transporty, to všechno, co jsme potřebovali a hlavně teda dělostřelectvo, protivzdušná obrana, to, co vidíte, že je dneska na Ukrajině důležité, tak to všechno mm. se odsouvá. Jak já si myslím, že tohle, tohle je něco, za co by měl někdo nést odpovědnost. Uvědomte si, že tady někdo oslabuje obrany schopnost této země rozhodnutím, které je nesmyslné, které vlastně bude mít výsledky někdy za dlouho. A co mě mám s tou, že v roce 35 budu se podílet na vesmírných válkách, když přece dánská ministrině obrany říká, že Rusko může během 3-5 let testovat. To, te testovat armádní, státy, nákupy, na to. armádní nákupy, to jsou ještě jiné téma. Děkuju vám za to, děkuju za tuto část. Ještě rád bych využil toho, že jste ve studiu, a rád bych s vámi probral jenom, nechci říct telegraficky, protože to by bylo jako velmi nedůstojné, ale v krátkosti dvě témata vy zároveň působil jste, nebo působíte, působil jste jako pedagog na Filozofické fakultě, když před několika dny přišli poslanci z hnutí ANO, že by rádi vyšetřovací komisi k, k, zásahu nebo k událostem, ke kterým došlo na Filozofické fakultě v souvislosti s tím střelcem, který zabil 14 lidí. Byl byste je to dobrý krok, je to správný krok v tuto chvíli? Já jsem ho sám navrhoval, dokonce i veřejně jsem se vyslovoval, aby takového něco vzniklo, protože jsem pokladal za nešťastnou představu, že tím vyšetřovacím místem má být GIPS, protože GIPS je určen proto, aby zkoumal trestné činy. Kdybych chtěl být zlý, tak řeknu, že ho kdysi vytvořil Ivan Langer proto, aby měl pod kontrolou policii. Takže zrovna tento orgán vytvořil, jako konstruovat jako někoho, kdo by měl vyšetřit. A co má vyšetřovat? Tam nejsou vůbec specialisté na podobné situace. No ne, tak měl by Gips šetří ten zásah jako takový, jestli policisté... Ale prostě tam pokr... nejsou lidé, kteří mají zkušenost s podobnými typy, typy, událostí. V Česku se nic podobného nestalo. No, tak... Bohužel. No, ale to neznamená, že nemůžeme to šetřit řádným způsobem. A já mám prostě obavu, že žádný nestranný výsledek nedostaneme, protože tady tohle, celý ten postup, jak se děje od začátku, kolik tabu se vyhlásilo, mi připadá nesmírně nešťastný. Já jsem byl už rozezlený. Myslíte, tabu? Ale to bylo špatné úplně od prvního okamžiku. Jako já jsem byl ten, v té fakultě byl, nás vlastně, my jsme sami utekli vlastně z té fakulty a když nás policisté poslali přes to náměstí, tak po nás začal střílet ten střelec. Takže já prostě mám pochyby o tom, že tohle bylo ideální, že jsme museli jako husy pochodovat a dostat se mu takto pod pušku, on se do nás začal strefovat. To přece nebyl ideální postup na první plén. Jako, takže to že, to že, jsem tam 15 minut přednášel, nikdo nám neřekl, co se děje, to je podivné. Jako to, že vlastně ten střelec byl 200 metrů identifikovaný od té budovy v těch pár minut předtím, než tam přišel a vlastně nikomu nenapadlo, že 200 metrů odtud jeho mateřská fakulta, na které má hlavní stán, kde, se, kde má školitele, kde, kde vlastně je jeho hlavní místo, jako tam je celá řada věcí, které nikdo nezodpověděl. Máte policie... pořád tedy otázky, jsou tam bílá místa? A to jsou tam... nejsem sám, ty otázky má kde kdo, že studenty se o tom bavíme, vlastně oni jsou, řada z nich je rozladěných z toho, jakým způsobem se to celé zpracovává, nemají chuť se ani s nikým bavit, ani když jsem jim navrhoval, říkají, nevěří televizi, nevěří nikomu, mají pocit, že se to překrucuje. Takže ten pocit, že se s tím, ale já mám dojem, od prvního okamžiku jsem byl ohromený, protože když jsem přišel večer domů po tom, co se tohle stalo, tak jsem si pustil televizi a tam slyšel jsem ministra Rakušana, který říká, že Děkuji za skvělý zásah policistům. Tam bylo 14 mrtvých, jako co na tom bylo skvělého. Jak bylo možné v té chvíli suverénně tvrdit, že to byl vynikající zásah? Pro, pro, mě to bylo šokující, já jsem to musel vypnout, na to se nedalo dívat. Jako, tam bylo přece od prvního okamžiku celá řada otazníků, jako nechci se teďka vracet ke všem těm detailům, jak to, že se nezdělily informace. Je podivné to, že tí jednotky se pohybují po Praze jenom kvůli nějakému údajnému sebevrahovi a nic víc. Jako, připadá mi, že se do toho policie zamotávala do těch vysvětlení a vlastně dát to GIPSu, aby to vyšetřil, to je spolehlivý způsob, jak to poslat k ledu. Takže já jsem velice ocenil třeba, když tady byl představitel FBI, a který řekl, že nabízí služby a nabízí expertizu, nabízí experty do takové komise a to by byl správný postup. Vytvořit skutečně nezávislou komisi, proč tam nemůžou být i studenti, proč tam nemůžou být i zástupci univerzity, proč tam nemůžou být všichni ti, kteří kladou ty otázky a zároveň odborníci, kteří o tom něco vědí, kteří mají z něčeho. Já naprosto pokládám, program za legitimní pozvat tam odborníky od jinut, abychom se dobrali toho, jak se vlastně takové věci mají zvládat do budoucna, když je teda to tragedie stále, že to tady máme, jakože jsme o to nestáli nikdo, ale musíme se tím zabývat Pe perfekt, poctivě a zároveň... Jak to zpětně vnímáte vlastně, když se, protože jste tam byl v ten okamžik, když cestujete myšlenkami zpátky do toho prosince. Pro mě, jak to vnímáte... je to, pro mě bylo význam. předpokládám, že se potkáváte tu a tam ze studenty. Pro, mě, tak bylo, jak oni to pro mě bylo významné to, že jsem se měl možnost bavit vzpomínit relativně velkým množstvím studentů a že jsem byl strašně překvapen, jak neuvěřitelně rozmanitým způsobem to vpadlo do jejich životu. Každý to vnímá jinak, každý úplně jinak reaguje. Každý už úplně jinak reagoval tam v té situaci. Když mi jedna dívka, studentka řekla, s kterou jsme tam byli v té učebně, že když se to stalo, tak ona chtěla vyskočit z okna a že vlastně skoro už z toho okna vyskočila, protože byla jistá, že je všechno ztraceno, tak jsem na ní hleděl, protože já jsem měl dojem, že jsme celkem zvládli jako odpochodovat a po těch schodech a ona si myslela, že ti policisty, co jdou proti nám, že jsou teroristy, které ještě nás propustili a pak se tam složila na druhé. Každý to prožíval úplně jinak. Někteří mi řekli třeba, že už se nikdy do té budovy nedokážou vrátit. Jako je to strašně zajímavé, jak to často zdevastovalo ty životy a někteří se velmi těžce z toho dostávají. Takže já jsem si uvědomil, že ten zásah je nepřekvapivě velký, jako že to zasahuje nejenom ty rodiny těch bezprostředně, ale že to zasahuje i celou řadu dalších, jako kdyby se rozpadla iluze bezpečnosti světa, jo? kterou jako kdyby ještě měli a oni měli najednou pocit, že praskla ta poslední. Takže najednou i proto mi připadalo, že to musíme poctivě se tím zabývat, protože já nevím, čemu se dalo nebo nedalo zabránit. Vlastně nemám vůbec potřebu někoho soudit. Mně jde o to zjistit, co se dá dělat, co se dalo dělat, jenom proto, že se to bohužel může stát znovu a jenom jako odpovědnost vůči těm, kteří to nepřežili, anebo jejich životy tím budou trvale poznamenané. To mi připadá, že je, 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 základní požadavek, který je vůči nám. A mně připadá, že ta reakce v tomhle je nedostatečná. To, že někdo řekne, že to je tabu, že se nesmíme vůbec bavit o tom dotyčném, jak se o něm nemůžeme bavit, ti studenti ho znali, když mě o něm leco zřekli, řekli mi o, i to, že chodil na terapie, psychi, psychoterapie, to znamená, to se nevědělo, jako nevědělo se o tom, že má doma se, 7-8 zbraní, jak je možné, že si je mohl koupit, co to je za země, ve které si můžete pořídit arzenál a nikdo si toho nevšimne a zároveň chodíte na psychoterapii. Tady je přece spousta otázek, na které bychom si měli odpovídat, bez toho, že chceme primárně někoho napadat, ale protože jsme třeba doufali, že tohle se tady nestane, no se to stalo. A tak se musíme teď dívat, jak to dělají jinde, kde bohužel tuhle hroznou zkušenost mají a snažit se najít způsob, jak, jak do budoucna bránit tomu, aby tu nepřicházeli lidi o život. Pavel Žáček mluví o tom, já jsem se optal na ten čas vlastně, jestli jako už to není jako dlouho, nebo takhle, co je, co je dlouho a co, co je nějaký jako krátký čas pro vyšetření této události. On říkal, že ty vyšetřovací orgány v tuhle chvíli a ty věci všichni potřebují čas. A, a že ta policie jako skutečně jako de, velmi detailně mapuje. Protože jsou to dvě věci, šetřit zásah a pak motiv toho pachatel. Takže ta policie prostě e, potřebuje čas. Ti lidé nechtějí být jako ovlivňováni e, jako, taky ti lidi si musí asi nějak se, seřadit ty myšlenky vlastně a podat nějaké jako svědectví. Tak za vás, ten, ten, kdy bude ten, řeknu to jinak, ten výsledek toho vyšetřování, dáváte jako hodně času policii, dáváte jim měsíce, chcete, aby to bylo skutečně jako detailně zmapováno, zdokumentováno, co se skutečně stalo. A teď se bavím o tom motivu. Já ale první požadavek podle mě je především, aby vznikla opravdu nezávislá komise. A já jsem řekl, že Gibbs za takovou nezávislou komisi nepova nepovažuji. Jako proto říkám, že ta komise by měla být složena jinak. Ano, parlamentní komise je určitý předpoklad, že budou pokládány otázky, které by možná Gibbsy. Ale vy teda pokladat. vidíte větší smysl v nějaké skupině komisi, kde budou i studenti zároveň? Třeba, ale já si myslím, že nevím, jestli tomu něco brání, ale ta parlamentní komise by si mohla přizvat i ty zahraniční odborníky, tak jak je ta nabídka FBI a podobně. To znamená, že ta komise by nemusela být složena jenom výlučně z poslanců, ale mohla by do toho přizvat i další. A já bych velice stál o to, aby tam ti studenti byli, protože pro mě bylo zajímavé, že když jsme se se studenty scházeli několikrát, tak vlastně postupně jsme si řadu věcí uvědomili v té debatě. Když sedíte mezi 40 a vybavujeme si, jak se ty věci děli, tak já sám jsem přišel na řadu věcí, které jsem si nevšiml, nebo mi ušly. nevím, vlastně se mi to celé zrekonstruovalo, jak to bylo, co se dělo v těch jednotlivých učebnách, to, jak, on, jak ten dotyčný si počínal. A Dokážete to, to popsat? ne, ne to skupině... je strašně moc. To je spousta detailů. Máte které... ve skupině někoho, kdo byl v tváří v tvář třeba tomu člověku? Ne, zrovna ta moje skupina byla ve třetím patře a my jsme pouze, když jsme zjistili, když jsme zjistili že se střílí, tak jsme se pokoušeli zabarikádovat a protože to nešlo, protože ty stromy, stoly jsou přimontované a protože se ukázalo, že se dveře nedají zavřít zevnitř, zamknout, tak jsem řekl, že musíme ven, že prostě to nemá, Jste, já jsem vždycky říkal, že jste Ameriky, jsem měl zkušenost, že člověk nesmí zůstat sedět tam, kde nem, vás prostě snadno najde a tak jsme prostě vypochodovali prostě všichni, co jsme byli, tak jsme šli a došli jsme tou budovou až dolů, takže na eh, to po nás viděli, tak po nás musíme dát ruce nahoru a podobně a potom nás, tak jsme se dostali ven, ale eh, i to se, jak se ukázalo pro některé, byl dost uh, zážitek. I když jsme nebyli konfrontováni s tím střelcem, to muselo být strašnější daleko kdo byli v tom čtvrtém patře. Ale uh, Zabýváte i, se tím, kdo byl ten, nebo zabývej se studenti, kdo byl ten střelec, jaký byly jeho motivy? Určitě spomíraněj. jsme. Je, od, ano, no, když tam to to jenom zjednodušeně řeknu, byl to premiant, eh, dokonce dávali zavzor, eh, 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 říkal, že byl zvláštní v něčem. Řekl jsem už to, že se přiznal k tomu, že chodí na psychoterapie. A e, nikoho z nich, dokonce nechtěli věřit někteří, že to je možné, že to je on. Takže, ale není, není to zas, víme, že tento typ střelců, jako inteligentních, kteří mají rádi v zbraně, jak se ukazuje u nich opakovaně, to není něco, co by se neznala historie podobných případů. Ale e, je pravda, že i ti studenti si vlastně rekonstruují tady, ty, ty události kolem něho, i to, co o něm věděli. A tomu prostě nelze zabránit, nelze na to vyhlásit nějaké tabu, protože vlastně my máme jedinou šanci v tom životě vždycky pochopit ty věci, porozumět jim. Jako a samozřejmě, ono je to strašně těžké, na co se z toho usuzuje. Někteří, Já jsem byl překvapený, že někteří studenti z toho dělali dalekosáhlé závěry na to, že to je něco, co se v té společnosti nevyskytuje náhodou. Že to, že někteří opravdu tomu dávají ten, ten rozměr, že to je vlastně patologie společnosti. Já jsem bych byl v tom sám opatrný, protože mi to připadá těžké dělat takové, ale oni vlastně o tom chtějí dokonce, někteří aspoň teda chtějí o tom mluvit a ujasnit si, jestli a není to tak, jako že bychom mohli říct, jak někdo řekl, já o tom nepotřebuju vědět, vědět nic, to je jenom zbabělec, zakondenzované zlo a tím to končí. To si myslím, že tohle, tohle tomuhle já nevěřím. Já nevěřím, že vystačíme s touhle, to, s touhle jednoduchou větou. Ale právě u těch studentů vidím, že řada z nich, prožná možná o některých je to těžké o tom mluvit, protože mají zážitky takové, že je to pro ně traumatizující. Ale řada z nich o tom mluvit potřebuje a chce a není to, není to prostě něco, co by cítili, že by jim někdo v tom mohl bránit. Rozumím. Děkuju za rozhovor, a díky za to, že jsme probrali tohle citlivé téma. Děkuji.